Dámy a pánové, vítejte zpět u Mupi Night Live s pořadovým číslem 74. Venku je větrno, mám tohle ten novej look. Jsem rád, že jste z toho všimli, že to trošku oceňujete, je to něco novýho, je to součástí teďka mojí osobnosti. Děkuji. Lalalala! Zipi mi. A nyní se jdeme podívat na Datlovou insolvenci. To tady dlouho nebylo. Je to jako vracet se k mámě domů. Datel poslal další dopis a je to humorné. Dneska uvidíme celý výčet darů, které měl přiznat, které dostával během toho, co se vyhýbal soudu. Tak, ne soudu ne. Kdy mu soud nadělil povinnost vlastně zveřejňovat jednotlivé dary, které v období, kdy byl v insolvenci, dostával. Krásný den, zasílám soupis všech darů, které jsem od vstupu do insolvence dostal. Pokud jsem na něm něco zapomněl, tak nevědomky. Dohledával jsem to podle fotek, které mám v telefonu. Omlouvám se, že to dokládám s menším zpožděním, ale od posledního soudu jsem se nezastavil. Dodělávám si rekvalifikační kurz hrazený zaměstnavatelem, proto abych mohl povýšit na lepší pracovní pozici a posunout se k lepšímu platovému ohodnocení. A jsem díky tomu Každodenně vytížen. Datle, to je strašná škoda, že nevyužíváš třeba svou jakoby influencerský kariéry, která pravděpodobně by žádnej rekvalifikační kurz nevyžadovala. Žádný problém. 3.2. Výlet od kamaráda Amsterdam. Ubytování plus let, strava a td. Cca 8000 korun. Dobře. Jo, to je víkend, tak jo, to zní docela, to zní proveditelně. 25.2.2022. Výlet od Barči na hory s Jenisem, ubytování sjezdovky, půjčovna cca 7000. To bylo na jeden den? Ty vole, to můžeš odhadovat? Tyhle si věci můžeš odhadovat u soudu? Že to prdneš jako od boka, že tam napíšeš cca? Matějská pouť, na kterou mě vzala Barča cca 1500, vystřelil jsem jí ruši. To si děláš prdel. Vystřelil jsem jí růži. Je to možný tohle? To si děláš prdel. Hej, to je bůh. Vystřelil jsem jí růži. Kolik bylo cca těch růží? Moje narozeniny, nevím, co jsem dostal. Pravděpodobně nějaké boty a věci na trénování. Cca 2000, byly to chučí narozeniny. Rodina předělávala kuchyňskou linku, tudíž šly peníze jinam. Tudíž. Normálně to? Souběh podnětu s přísudkem. Skvělá práce. Výlet od Barči do Paříže, ubytování, strava, letenky, zážitky. Zážitky. Cca 15 000 korun. Spolupráce domluvena mým zaměstnavatelem s Philips, zůstal mi jejich holící strojek cca 600 korun. Bro! Ne, ach jo, no to strašně trolí, to je neuvěřitelný. Já ublížím týhle židli. Ne, to teda neublížíš. Já ublížím tamtý židli. Ne, to neublížíš. Teď ublížím tobě, Martine. Díky židle. Já budu do konce života ochraňovat tuhle krásnou židli. Je bílá. A budeme o ní hrát na streamech Mupi Night Live. A najdete ji na czc.cz. Výlet do Itálie nám hradilo About You, jeli jsme tam jako pár, nevím, na kolik to mohlo vyjít, nikde nás o tom neinformovali, cca 10 000 korun. To asi jako když napíšeš na About You, tak pravděpodobně oni ti jako řeknou přesně, kolik to stojí. Že nemusíš psát cca. Egypt s Barčou a Jenisem, výlet měla Barča na spolupráci s hotelem, letenky od Barči, již nevím, kolik to přesně vyšlo, cca 6 000. Zuby od Doktor Usměv, vůbec nevím, kolik takové zuby stojí, v případě potřeby dozjistím. Jsou tam veliké cenové rozdíly, takže ani podle Google jsem to nedokázal ohodnotit. Bro, když jdeš na Doktor Usměv, Doktor Usměv, vole. Zubná klinika v Bratislave, ceník, preventivné zákraky, tady jsou ceny normálně. Bro, výlet od Barči do Německa, akvapark cca 6 000. Kolik měl dovolenek? Jeden výlet, druhý výlet, třetí výlet, čtvrtý výlet, pátý výlet, během 3 měsíců, ty vole. Sedmej? Ne, šestej? Sedmej? Klasických prostě, já nevím, no, 8 týdnů dovolený, jako je třeba ve Švédsku a v severních oblastech. To je dobrý. Dostal jsem Hobby Horse od Barči. Vím, že si pořídila staršího na bazoš.cz, ale pouze mi ho půjčila na dobu neurčitou, respektive dala, pokud spolu budeme, na základě ústní dohody. Cenu jsem neskoumal, to není můj majetek. Zanzibar od Barči k narozeninám, jako překvapení, letenky, ubytování cca 50 000 korun. Dvat Zanzibar za 50 000 korun, to je dobrý. A ten na jeden den, to není vůbec špatný. Na otočku, viď? Louis Vuitton bílý od Barči k narozeninám, ale pouze mi je půjčila na dobu neurčitou. Výlet do Bratislavy od Barči cca 6 000 korun. Výlet od Barči na Balaton na dva dny, Maďarsko cestou domů, zastávka Budapešti cca... Prdele, já chci dát tu v život, ty vole. Já začnu sledovat pro inspiraci na výlety.
Ze spolupráce, kterou mi zajistil můj zaměstnavatel Nike Sport Vision, mi zůstaly boty, Nike, triko, mikina a kraťasice na cca 6000 korun. Dělají lidi spolupráce za produkty jenom? Jako za kraťasy? Lístky na festival Colors of Ostrava Festival. To je absolutní rým. Celé to měla Barča na spolupráci, nevím, kolik to mohlo stát, cca 10 000 korun. Stojí lístky na Colors of Ostrava 10 000 korun. Tady si myslím, že to trošku přepálil teda. Tady si myslím, že to mohl jako cca dát o 5 000 méně, ne? Zajímá jedna věc, jo. Až Datel třeba půjde zase k soudu a tam mu položí otázku přesně za tohleto, spolupráce, kterou mi zajistil blablabla, a mi zůstalo triko blablabla, cena 6000 korun. A tam se ho zeptají, pane Valášek, vy máte docela ale dosah na těch sociálních sítích, proč jste si za to nechal jenom jako kraťasy, mikinu a triko a boty Nike v hodnotě 6000 korun? Přímě si myslím, že jako cena těchto těch věcí je daleko vyšší, jo. Boty máš trojku, triko tak 1200, mikina 2,5, kraťasy litr. Ale jako až mu položí tuhle otázku, jako proč si za to nenecháváte normálně zaplatit? Přece hodnota postu může být kolik? 10 000, 20 000, 30 000 korun? 1000. Takhle. 50, 10 deka, 20 deka, 30 deka. Ne, ale jako co on tam odpoví? Tam je ještě jedna věc. Kdyby měl Datel SROčko a byl tam ještě nějaký jiný, nebo měl akciovou společnost, nebo nějakou jako obchodní společnost a byl by tam nějaký jiný společník, nebo majitel a on byl třeba jednatel a nechával by si zaplatit za tyhle spolupráce jako výrazně podtržní ceny, tak by mohl být odsouzený za to, že nepřistupoval k tomu podniku s péčí řádného hospodáře. Nemá, no, ale tak jako nevím, jak se k tomu přistupuje takhle, ale tady mu to asi možná by mohlo projít, nevím. Ne, tomu asi projde, ale jakože, jak on si ospravedlní to, že s jeho dosahem si za to nevzal prachy? Co on jako řekne u toho soudu? asi to samý, že si nevzal normální peníze za Clash of the Stars, ne? Co tvrdí? No, ale tam řekl, že si aspoň nějaký vzal, jo? Tady má produkty, to je, víš co? Mně se líbí to střílení od boku, prostě, tady má divoký západ, ty vole. Kovboji, vrať zpátky kolty do Chorvatska od Barči, oznámení miminka cca... Co? Oznámení miminka stojí 15 000 korun? Já se nedivím, proč klesá porodnost, jako oznámení miminka za 15 000 korun, ty vole, pak chceš podporovat tradiční rodinu v tomhle státě, ty vole. To je v prdeli. iPhone a počítač a PlayStation, který používám, jsou služební. Služební PlayStation je dobrá věc. Majetek mého zaměstnavatele. V průběhu let, co jsem v insolvenci, jsem dostal od mého zaměstnavatele několik párů tenisek a oblečení v hodnotě cca 15 000 až 20 000 korun. Tak to zpětně všechno to hledat je opravdu fuška. Tento následující měsíc si budu dělat pravidelně soupis všech darů a následně ho pravidelně zasílat. Případně prosím o vysvětlení, co všechno mám do seznamu uvádět a jak často soupis zasílat. Ty krávo. Barča je reálně neziskovka. Barča si může odepisovat tohle samozřejmě všecko. Ten má dáš do nákladů, můžeš si z toho strhnout DPHčko, můžeš si z toho strhnout daňovej základ, no. Je to tak? Kapitalismus. Vítejte. Rekvalifikoval se aspoň na učeního. Já si myslím, že se rekvalifikoval na advokáta, teda minimálně s touhle průpravou, protože tohle je neprůstřelný. To je fakt skvělý, ty vole. Mně se strašně líbí, jak jako standardně máš pocit, když komunikuješ, já nevím, s úřadama, nebo v momentě, kdy jako vypracováváš nějaký oficiální text, který bude zaznamenaný třeba při soudu. Takže to musí mít nějakou jako štábní kulturu, jo? Že to musí mít nějakou formu prostě. Ale nemusí. Musí to být napsané mluvou, které všichni rozumí. A to se týká smluv, myslím. Smlouva klidně může být napsaná jako hieroglyfama, pokud jí dvě strany rozumí. Takhle se degradovat na jedný až 40 skill. 15 000 za barvičky na gender reveal. To je možný, no. To je možný. Ale to je brutál, no. To je fakt brutál. Je Barča plátce DPH dle levelu darů, tam obraty budou. Já si myslím, že tam byl milion překročený jako 100%. Jako minimálně jsme si naprosto jistý, že Barča bude mít daňovou ztrátu 100%. Tyhle ty odpisy si bude moct jako převodit do budoucích let. A ne, tak počkej, když si dáme obchodní rejstřík. Barča SRO. Barča International SRO by to mohlo být. Barča International převod smluv. Zakladatelské dokumenty. 2012, od té doby nevydaná jediná ta. Ona se možná narodila 2012, ne? Barča, datum narození 2.2.2011. No tak hnedka jakoby v prvním roce se založila SROčko International, to jde. Cool, tak jo. Kde si můžu zažádat o Barču? Dobrou.